A ohledně toho, co se děje ohledně Shopaholic Adele. Asi všichni víme, jak jsem natočil video, kdyby ne, tak vám na YouTube teď vyskočí nahoře karta na to, ale asi všichni víte, kteří mě sledujou, jsem natočil video na to, že Shopaholic Adele je nemocná. Dle všeho, co jsem zjistil, tak to bylo všechno fake, aby si zase nějak to, jakož i podle toho, jak to přeháněla, ty vole, jakož potom napsat, potom ještě někdy natáčela, nevím absolutně kde, na jaký sociální síti, a potom prostě říkala, že prostě kvůli nám prostě bolí ty vole žebra, jí bolej nohy, kámo, nemůže se hejbat. Takže jako a tohle je všechno výmysl. A právě se tady stalo ta nejvíc bizární věc 2 dny zpátky. Adéla totiž není normální a udělala si svůj vlastní falešný zákonník. Já vám to potřebuji ukázat. Jste mohli být velký průser. Takže čelky, lidi a zlatíčka, já se vám chtěla jenom říct, že jak se říká, jedna ovce povídala a to znamená, že když jeden člověk vám něco řekne, že vy ho hned musíte poslechnout a udělat to, co on vám řekne, tak sakra, kde to jsme, aby jeden člověk něco řekl a všichni se spolčili s ním a udělali to tak, jak on rozkáže. Kde to jsme, aby jeden... V České republice jsme, hele Adel, jsme v České republice, seznam se, my jsme Česko, naši bratři jsou Slováci, představ si, že my třeba žijeme v Evropě na planetě Zemi a představ si, že tohle všechno je jenom kvůli tobě, jelikož si myslíš, že jsi moc slavná a právě kvůli tomuhle si taky udělá tohle, což je úplně šílený. Jedna ovce řekla a všichni ovce šli s ní. Já vám teďka chci ukázat něco, za co můžete být docela velký průser, jestli budete pokračovat. Jedinej, právě to mě baví, jedinej, kdo má za to průser, z policí ČR je tady Adela. Jakož fejkovat prostě ty, fejkovat zákoníky je trestný, nevím podle jakého paragrafu, ale skopírovala to a prostě to skopírovala přes jeden web, teď přímo nevím jaký, z nějakého jiného paragrafu. A to už, jak je to fejkový, je poznat prostě, když jste se koukli na nějaký jiný paragraf, jak vypadá. A tady, ona se úplně celá prozradila, jakož tady, hned, když se kouknete tady nahoru, tady mám jednu myškou, tak tady je napsaný i zákon o daních. A já mám takový pocit, že zákon o tom, že unfollowovat lidi na TikToku, aby prostě byli pod 100 tisíc, nebo nad 100 tisíc, tak jako unfollowovat je trestný. Já vám to jako ukážu ještě, jak vypadá ten zákazník. Pokračujete, tak si to názorně přečtěte a uvědomte si, že to, co děláte, asi není úplně v pořádku, když mě to živí a živí to moji domácnost. Zamyslete se nad sebou, myslete sami za sebe tady v srdíčku a neposlouchejte jednu velkou ovci, která něco řekne a to hned neznamená, že když ta velká... Hoši, to je tak komický, tyhle, já se někam zatím tady snil, Velká ovce něco řekne, že vy hned musíte poslechnout, jak kdyby to byl váš šéf, král světa, a přikázal vám to. To, že jedna velká ovce řekla, neznamená, že vy hned uděláte to, co jedna ovce řekla. Jsme lidi a každý je tu na tom světě sám za sebe. Tak trochu myslete a pozor. Ale Adélo, tohle je jenom pro tebe a pokud by ses nikdy na mě narazila, tak doufám, že tohle posloucháš. Oni se tvoji hejtři nad sebou jako zamyslej a věděj, že dělají dobře, že tě unfollowujou. Jelikož Adélo, pokud se na tohle fakt koukáš, tak si uvědom, že ty si právě sfalšovala celý zákonník. Úplně si udělala fake zákonník. Prostě natáčíš content, jako takovýhle content si nikde moc nevidí, ale natáčíš content, při kterém si myslíš, že jsi slavná, myslíš si, že jsi moc velká influencerka, jsi prostě větší jak Adam Kajumi, prostě myslíš si, že jsi prostě největší influencerka, ale jako sfalšovat zákonník na to, aby si nepřicházela o follow, kam, tak tohle už je brutální. Jakož jediná, která by se nad sebou tady ze všech lidí na celém světě měla zamyslet, by jsi tady ty. Jakož teď by se si měla trochu zamyslet, co si právě udělal za píčovinu a jak je to jako virální. Že si prostě sfalšovala celý zákonník a už to se bude řešit policie ČR.
pozorně čtěte, protože z tohohle byste mohli mít velký průser. Našla jsem to v zákonníkách. Tak, a tady jak se na to koukneme? Tady, že zákonník 6, příjmy na závislé činnosti influencerství. Což vůbec i podle toho názvu, už i vůbec podle toho názvu, i jako já jako třeba prostě jako se nesoustředím vůbec na právníky, ale i prostě dokážu poznat podle toho názvu, že je to falešný. Prostě příjmy na závislé činnosti jsou plnění v podobě příjmu na současně nebo dřívějšího, nevím proč mám nějaký ty služebního nebo členského poměru a rovného poměru, v nichž poplatník při výkonu práce pro pláce příjmu povinné dbát příkazu pláce. Jako je to spoustu keců, který si vymyslela, jako jo, možná by to někde mohlo být legální, jako teda pravý zákonník, ale ona se úplně přiznala, jelikož tohle všechno udělala jenom prostě pomocí jednoho webu. A kdyby byla asi trochu i chytrá, tak tady nahoře má napsaný zákon o daních z příjmu. A tohle mi jako zákon o daních z příjmu fakt nepřipadá. Jako Adélo, ty vole, zamysli se trochu na sebou, sfalšovat zákonník, aby si nepřicházela o follows. To je, ty vole, to je šílený. To už je fakt šílený, Adélo, ty vole. Jako sorry, ale tohle je šílený, Adélo. Prostě, tak tohle ne, vole. Navíc by zákonníku nenapsali 100 000 takhle, to je další chyba, ty vole, to napíšeš jenom ty. Je přísně nakázáno ovlivňovat, tady to je nejdůležitější. Je přísně nakázáno ovlivňovat uživatele sociálních sítí k urážkám a připravování akcí k odstranění veřejné známé osobnosti od 100 000 odběratelů, v případě porušení hrozí odnětí svobody. Ty vole, jako, mě zajímá, jestli by tomu někdo uvěřil, jakože najednou má zase 180 000 spolu, tak tomu možná někdo uvěřil. Ale ty vole, Adélo. Zpamatuj se, ty vole, ne, to ne, ty vole. Jak si, vole, tohle je prostě to. Absolutně to nemá promyšlený. Absolutně píše, jako by psala ona, jako zákonník, vypadá úplně jinak. Je prostě krásně pravopisný, nejsou tam žádný chyby, tady by mělo být velký písmeno zase, což nemá. Takže je prostě úplně vidět, jakož každý zákonník je prostě zkontrolovaný, jestli je pravopisně dobře udělaný a je dobře napsaný. Zatímco tohle. Tady nemá velký písmeno, tady by měla být nějak čárka nebo prostě zobrazeno líp 100 000. Takhle vypadají normální zákonníky prostě. Každá blbost prostě, tak je poznat, že ten zákonník je fejkový. A zrovna tady už je to poznat jenom podle zákon o daních z příjmu. Adélo, ty vole, zamysli se nad sebou, jako a to nejrychleji, jakož já mě fakt zajímá, kam to dovede, jakož tohle to už je nemožný, ty vole, to už je nemožný. Ještě k tomu asi něco řekne, tak ne. No, tohle je šílený i na mě. Ty vole, prostě sfalšovat zákonník. Mě zajímá, jestli něco to... Sfalšování zákonníků. Jak se mě zajímá. Ha, a tady. Podílání a pozměňování veřejné listiny. Zákon 186. Tohle... Právě dle všeho Adéla porušila tenhle zákonník, že vytvořila nebo prostě udělala novou veřejnou listinu, což je trestní zákon číslo 140/961. A tohle dle všeho ona porušila, podle toho, co mi tady vyhledal Google. Takže ty vole, ještě tady mám nějaký jedno video. Takže připolita vy prdel. Yes, prdel. Jo, a to vaše srpen bez... Já jí trochu to... Nevím, jestli jsem přihlášený, no tak nic. Já jsem chtěl napsat, že srpen zve... Nechci, kam tohle, ale tohle... Oh, kámo. Adel. Jasně. Já na sociální sítí neskončím. Já mám to zopáknu klidně ještě jen. Yes, fakt desky. No. Já na ty sociální sítě mám... Jo, ona na to, aby se obhájila, tak nejenže udělala falešný zákonník, jako já nejsem žádný velký influencer, já ani nevím, jestli tohle něco existuje, ale ona, sice se jich svak desek se sovama, jak tady říkala tady tohle ženská, co já pak nevím, tak si vytáhla právě nějaký kámo její prostě... Živnost, nějakou její živnost na... Živnostenský list a sociální... Jako influencerství si vytáhla živnostenský list
prostě na to, aby lidem ukázala, že je velká influencerka, že je to její práce, bacha na to, že to je její práce, jako ty vole. Sítě jsou moje práce na živnost. Takže si nepomůžete tím hashtagem srp... Pohody k Adel, že pohody k Adel musí skončit na internetu. Ha ha ha. Bro, what the fuck? Když mi to živí do vás, to jste všechno. To čekejte. Mě to neporazí jenom to, že mi dáváte pryč sledování na TikToku. Že já jsem silný člověk. Kámo, ty vole, za ty poslední dva dny, kámo, ty vole, to se zhrotilo. Kámo. Uchu. Hele, čte, jako, uvědomte si, že kauza s Adélou začala před měsícem, s tím jako, že se to málo zřešilo. Před dvouma týdnama se to začalo pořádně rozbírat, že děláme moc slavnou, kámo, a že prostě to nedopadá dobře. Ale a teďkon se právě koukáme na to, jak Adéla nadává lidem, že jako nebude končit, že to je její kámo prostě práce, že to živí, ty vole. Kámo prostě asi třeba nasere. Jako kámo, prostě my, vy, jako prostě ty, kteří začali sledovat a dělali slavnou, tak jako vůbec jako my, můžeš si, i když já jako s ní nic nedělám, tak jako musím to. Prostě my, díky tomu, že jsme ji nějak dělali slavnou, tak ona si jako myslí, kámo, že je nejslavnější influencerka na celý planetě, kámo, na celý galaxii prostě, je to nejslavnější influencerka, kámo, je slavnější ráno jak PewDiePie a T-Series, kámo. Jako... A teďkon se tady prostě stane tohle. Jako šopoholik, alkoholik, to přehnal, jako ty vole. Jakož prostě sfalšovala listiny a udělala si svůj falešný zákoník. A teďkon ještě tohle. Vy si myslíte, že když mě spadnou sledující na TikToku, spadnou mi followeri na Instagramu, že budu v pohodě? Já kvůli mám celou noc vracím, nespím. Jo, bolí mě strašně hlava, nemůžu hejbat rukou a nohou. Yes. A o tomhle mluvím. Tohle je simulace. Tohle jsou herecký výkony. Ty vole, jako sorry Adélo, ale ty se změň. Ty byste jako měla jít do bohnic reálně. Tohle není normální. Jestli by tohle bylo reálný, tak tvoje psychika je úplně na dně. Jakož jako tohle může být buď to výmysl, anebo opravdová pravda. A jestli Adélo, kvůli nám zvracíš, nespíš, máš strašnou bolest hlavy, nemůžeš žíbat rukou a nohou. Adélo, tohle je tvojí psychikou. Tohle, pokud jako tohle je pravda a ne herecký výkony, tak to je psychikou. Fakt jako Adélo, go to bohnice, prostě tohle není normální. A strašně mě teďka začíná bolet žebro, jak kdybych měla zaplplit. Že já jsem silnej člověk. Z toho ťunťa buňťám. Připolita mi prdel. Yes, prdel. Tak tohle co vole, už ne. Si kouknu, jestli tady něco nenajdem. Jo, tady tohle a tady tohle. Mě spadla ve finále. Čau lidi, nechci tady vůbec nějak otravovat moc s Adélou, protože vím, že všichni máme plní zuby. Každopádně prostě nemám žádnou jinou možnost, než tohle video natočit, už jenom z toho důvodu, že prostě Adéla o mě včera, nebo kdy to bylo, zveřejnila nějaký storíčko, kde označila můj Instagram a že mi máte, vole, psát, že mě se máte stěžovat, nebo co, vole, že jsem jí údajně poslal nějaký paragraf, vole, o kterém jsem věděl, že je, vole, falešný, že neexistuje a že údajně jsem jí ho poslal, aby jako ho používala proti vám, jakože je obhajobu. Tak to tady chci dát na pravou míru. S Adélou jsem byl v kontaktu od 16.7. s tím, že jsem se jí snažil pomoct. Na Hyeny jsem podával trestní oznámení, protože to, co vlastně jeli proti Adéle, mě přišlo až moc, už úplně extrém. Oznámení stahuju, protože Adéla je prostě taková svině. Takhle to má jít. Adéla prostě srpen ve sadeli. Adéla musí skončit. Jako Adéla musí skončit. Že... Já už si to jako dám na Twitchi zítra nebo pozítří na další stream. Ale jako po tomhle prostě Adela musí skončit. To už přehání. Ten paragraf poslala ona mě. Já jsem mi na to napsal jenom, že vole, no vidíš a hned máš obhajovu přímo s paragrafem 6. Já když jsem mi to dnes psal, tak jsem vůbec nevěděl, že vole, nějaký tenhle ten paragraf vůbec neexistuje, že to je vymyšlený. To jsem vůbec nevěděl. Já jsem pouze reagoval na to, co ona poslala mě.
Nic jsem nikde nefalšoval, zatím si stojím a budu se prostě bránit právně. Budu na ně podávat trestní oznámení. Hochu, respekt tomu Cávkovi. Jako respekt. Oznámení, které jsem podával na hyeny, stahuju úplně okamžitě a budu psát na živnostenský úřad, ať proklepnou Adele ten její, vole, tu její živnost. Protože tohle z toho mě, extrémně mě prostě vytočilo, protože mě nasrala, ty vole, že nějakou svoji lež, ty vole, nebo něco s Davidem posrali, ty vole, asi si toho někdo všiml, že prostě tohle v tom zákonu teda vůbec není. A teď to snaží hodit na mě, jo, ty vole, tak ty vole, vy dvě... Nechci být zprostej, ty vole, jděte mě do prdele, ty vole. Budete podávat, vole, vysvětlení, protože ti říkám, nebo vám všem říkám, podávám trestní oznámení, ty vole, nazdar. Respekt, já mám tomuhle Cávkovi velký respekt. Jako pomáhal Adele, jako jo, mě už to taky trochu přišlo extrémní na tu jako Adelu, ale jako teď prostě se musím, já přijat ke všem, že hyenám kam, ke všem prostě těmhle lidem, jelikož to, prostě co ona dokázala udělat všem lidem na celém tyhle České republice, že začne kámo nahlašovat, jakož má nějaký svůj paragraf, který si našla kámo, všichni teď jdeme do basy, že to, abyste si to uvědomili, ale teď každý bude 5 let v base kvůli Adele, hovno. Ona udělala takovou píčovinu, která prostě už nejde ani opravit. Tohle teď je kámo nejvíc asi virální věc za poslední 2 dny. A tohle už se fakt tak jako nespraví. Tohle je ústý. Tohle jako asi všechno k Adele, jakož to je prostě jako to.